Jak hodnotíte semifinálové utkání s Američany? Tak, smutně asi. Co na to říct, prohráli jsme o gól. Bavili jsme se na začátku, když jsme viděli hned první trénink v sobotu, že jsou úplně jinde než my, ale hráli jsme s nimi vyrovnaný zápas a je jenom škoda, že jsme, jako řeknu to blbě, ale potkali tady teďka v semifinále, že jsme se to mohli rozdát ve finále a třeba by to dopadlo jinak, ale nemáme se asi za co sítit v tom zápase, nechali jsme tam všechno, byli o gól šťastnější tam na tom konci. Měli jste vlastně srovnání s oběma soupeři ze Zámoří, v čem byli Američané lepší? Tak mě přišli tam měli mladí kluky, kteří byli víc hladoví než ti Kanaďani. Mě přišli ti Kanaďani. To chcou hrát víc tak spíš na zkušenosti, než tou obětavosti. Tady ti kluci se drželi na puku, byli výborně připraveni a já si myslím, že to bylo v tom, že byli kvalitnější hráči než ta Kanada. Jak frustrující byl vlastně ten závěr, kdy Američané několik minut vlastně vám nepůjčili kotouč? Tak frustrující to je vždycky, ale to je přesně inline, když jsou chytří a nepůjčí vám to klidně 4 minuty do konce, tak tam jenom za něma honíte a chcete, ale nejde to a ještě kostavíte takovýma hráči, jaký byli dneska Američani, takže klobouk dolů před něma, to udrželi na konci. Jak hodnotíte semifinálové utkání s Američany? Ne, hodnotím, no. Určitě ne pozitivně, no. Tam jsme měli dvoubrankové vedení, které jsme se nedokázali pohlídat. Přestali jsme jakoby tam po té půlce trošku jsme vyšli ze své role a tam jsme dostali jakoby Američany znova na koně a to myslím, že rozhodlo to utkání, že kdy jsme nebyli celý ty 4 čtvrtky prostě koncentrovaný na ten jediný náš cíl a to nás vyvedlo z té role a proto to asi tak dopadlo. Měli jste vlastně srovnání s oběma soupeři ze Zámoří, v čem byli Američané lepší? Asi měli jakoby lepší ty individuální hráče, ty individuality. Asi šikovnější na pokoji, co se týče brostarsky, asi na tom byli lepší než Kanaděni, takže asi v tom byl ten největší rozdíl. Jak frustrující vlastně byl ten závěr, kdy vám Američané několik minut nechtěli a vlastně ani nepůjčili kotouč? Jo, tak to se projevila prostě jejich zkušenost, vyhranost, že tak potvrdili to, že jsou tak kvalitní tým, že prostě dokážou poslední 3 minuty nebo kolik to bylo prostě nepůjčit puk a pohlídat si jedno brankové vedení a to z nich dělá asi ty výborný hráče a výborný tým.